vypadni. Tak já radši jdu, abys věděl. Jo, vypadni ty hajzle, mám tam takhle šidlu, ty kurva. No, aby ses neposral. Hej, chtěl si nalej, ať mu taky ať nežebra. A nechci volat. A nepiju, jsi blbý? Co? Jak to, že otazník musí chlaptat? Nalej pořádně na Petra Kristus víno. Komu ty cháš, vole? Jsi posral, vole! Ty jsi posral! V dnešním díle Poradních bratů máme zvláštního hosta, označujeme ho otazník. Proč otazník? To jste mi nemohli dát. Dementní. Ty vole! Než. Jako? Hej, já to Je třeba Saša. to stopnu. Stopni to. To doufám, vole. Tam čekal asi tak 3 sekundy 4. V dnešním díle Poradních bratů máme zvláštního hosta. Odstál, vole. Otazníku nebo jak to voláš, ale je mi to úplně uprdali, proč jste najal? Jo, ty vole. Co to je? Hej, to dobře, znova, to myslíme, jo? Jo. Dobře, řekni skills, ty vole. Skills, ty vole. Pravdou je, ale nevidím víc, to je to potkal, vole. To jsi kapnul na policii nebo co? Sancho, ty máš A ty nějakou máš? Ne, ale v té demenci by to nepomohlo. Pičo mi na zadě! Co to je debil? To, ale počkej, do piče. Do piče, přestaňte si hádat, je to interview s otazníkem. Říkejte mi Saša! A ty jsi Saša? Jo! Naj další. Pati vole! Byla ruka. Sašo, dej si vole, taky. Nechci. Kurva, neříkejte mi Saša, ty měl říct. Měl to říct, kurva, neříkejte mi Saša. No jedem, no. Neříkejte mi, nebo říkejte mi? Říkejte mi Saša. Kurva, počkej, takhle. Kurva, dej si boha! Protože to je dost málo! Že to tam máš smělo, už nebole. To byl polovička, vole, tak bylo tolik, to. Šo. No dobře, no. Ale jsme chtěli tak, že jsme... Ty vole, ty hoďky! Jo. Ty já mohl vole, ty žubu. No. Tam mě... No teď. Chceš to? Čuju se na mě a řekni mi kurva, kurva, říkejte mi Saša! Ještě jednou. Kurva, říkejte mi Saša! Ještě jednou. Dobře. Ještě raz. Řekni to normálně. Kurva, říkejte mi Saša. Ty nevěle, víš vůbec co to je? Celá láhev bych porazila 8 medvědů. Ty vole, to mi nikdo neřek. Ty debile. Ty debile. Taky dále. Ty debile. Zapaďte zrak. Já vím. Zapaďte zrak mi, až to zjistím. Hlavně, že jsem mu kopal ve sklepě. Už si to posral. No, tak radši vypadni, radši, počkej. Tak já jsem zase debil, jo, řekni. Ne, počkat. To je teda silné. No. To je teda silné, když neví, kdo je. A postral, Sašo, postral. A zase, za to můžu já, jako vždy. To je to proto jo. Znova. Ne, jo. Znova. Dobře, vykopem se z toho, no. To je teda silné, když Počkej, nemůžu. Pičo. Teďka, dělej teď. No. To je teda silné, když neví, kdo je. Drž hubu, Sášo. Ty píča, protože jsi debil, vole.
Ne, drž hubu, Sašo. No oba. Jo. Ty jsi debil. Drž hubu. Počkej. Teď. Stopni to. Proč nestopnu, ty kovo? To vystřihneš. Vystřihneš, chápeš? Pičo. Vystřihneš, jo? Jo. Tak dělej, vole, trvat se, jo. Vyjebete, vole. Kurva. Dobře, tak Já už nechci dbát, víš, co se rozjelo? Tak ty řekneš teď, ale Kristus nenaleval. Jo, dělej, nemáme čas. Ale Kristus nenaleval. Drž hubu, Sašo. Ne, budem potom, my jsme měli interview, jo. Ne ty vole, potom byste měli interview hovno, nebo víš kolik ten otazník vydrží. Kurva. Stop, On nepil. neříkám. Stop. On nepil. To je fér. Pičo. Počkej. To je fér. Ne ty vole, No přece já, ale chtěl si ty nalej další. Chtěl si nalej další a to bychom měli interview hovno. Jo, já budu ne ty vole. No ty začneš, no přece já, jo? Jo? Jo. No dobře, začínáme. No přece já, ale chtěl si ty mi nalej další, kurva. Ne vole, potom byste měli interview hovno, nebo víš kolik ten otazník vydrží. Kurva, říkejte mi Saša. To jméno se mi nelí. Kurva, už jsi měl hlálit a já to měl vypít. Tak já nemám tolik času, tak ještě raz? To už máš být na stole. Dobře, ne, to už Počkej. No, mluv. Ne ty vole, potom byste měli interview hovno, nebo víš kolik ten otazník vydrží. Jo, protože jsi debil, jako vždy. Tak já jsem zase ten debil, proč? Jo. Tak ještě jednou, tak já jsem se debil, proč? Tak já jsem zase debil, jo? Už toho si posradil, tak radši vypadni. Radši jdu. Jdi do piče, ty hej. Pičo, to až křik tam bude. Jak, no tak Tak říkej. sedni. No. Kolik je hodin? Ty vole, je konec dílu.